Čau, deslidě, tady je Tno, já vás vítám u dalšího pokračování Spec Simulátoru 99 a je tady sobota, je tady to, na co jste zvyklí, máme tady všechny úniky, líky, na který se skočíme podívat a lidi, je to tady, naše sny, přání se konečně splnili, budeme tady mít po roce free to play Titanica. Nebude to ten klasický prostě, což je možná škoda, ale až ho uvidíte, tak tenhle ten je fakt taky krásný. Udělal bych to opačně, že klasický, aby jsme si mohli získat, ale jo, ale aspoň za tohle Prestne a jeho týme moc děkujeme. Jdeme se rovnou na to skočit podívat. No a tady ho máte ve svý celý kráse, budeme tady mít Titanic Arcane kočičku a jak si můžete všimnout, nad tím máme takovou kostku. Takže trošku mě zajímá, jestli to bude normální standardní otevíračka, anebo tady prostě budeme mačkat kostku a třeba nám něco padne a tam nám to vylosuje toho Titanica. Vypadá fakt jakoby nádherně, fakt se mi líbí to krásná kočička. Možná by se hodila do nějakého Avengers jakoby eventu nebo něco takového, ale fakt bombová lidi. Budeme tady mít to free to play Titanica, jak píše samo Big Games na svém Twitteru. No ale my se skočíme podívat na další novinky a peti, které nám přibědou za chvilku do hry. No a abychom si to hezky shrnuli, tak do hry nám přijde nová diamondová knížka, ta, když zničíte nějakou strukturu, tak se vám může proměnit jakoby na diamanty. Takže uvidíme, na kolik to Prest napálí, kolik tato knížka bude stát. No a jak jsme si ukazovali v minulém vajíčku, a já jsem se fakt těšil, že to bude free to play Titanic, bude ta stará původní kočička Spec Simulátoru číslo 1, tak ne, bude to nový exkluzivní vajíčko. Takže kdo nemáte koupený SpongeBob vajíčko, sbíráte je, tak si určitě dokupte, protože ty nám zmizejí ze shopíčku a budeme tam mít tohleto klasický egg. Jak jsme se minule koukali do Pet Simulátoru 1, můžete si všimnout, je tam i to typický, co mělo prostě první vajíčko, je tam ta prasklinka. Takže jo, nový exkluzivní klasický vajíčko. Samozřejmě tenhle ten týden nám zase přijdou do hry klanové války a jak si můžete všimnout, máme tady nějaký aura boot, aura vajíčka prostě, tak uvidíme, jestli tyhle ty aura věci nebudeme mít v klanových válkách, protože tady máme jak stánek, tak tady máme i auru boardíček, vypadá to hodně zajímavý. Samozřejmě nám přibydou i normálně placený prkínka, máme tady zmrzlinku prostě a nový aura kojníky, takže uvidíme, co bude za klanový války. Ale dal bych si nějakou zmrzlinku možná, než nějakou auru prostě. Ale jdete na mají zmrzlinky, jdete zmrzlinkovou klanovou válku prostě. Tady máme různý ikonky, ještě dory, máme tady i jako tenhle ten stan, uvidíme, jestli tam v tom staně budeme moct získat toho Titanica, nebo kde budeme hrát tu hru v kostky. A to jsem fakt zvědavý, jak to bude fungovat. Jdeme dál se podívat na další petíky, tady to vidíte. Hrozně se mi líbí tato sova, vypadá fakt jako hodně, hodně zajímavý tato sovička. Fakt jako zajímavá. A samozřejmě standardní ceny klasických vajíček, 1 400, 3200 a 10 3200. Blázni, co si kupují za 32 000, jo, dostanou 100 vajíček. Pak tady máme další dva Titaniky, které byly přidané do hry. Máme tady Pineapple kočičku a Delfínka. Takže uvidíme, co Preston s tím zamýšlí, jakoby. Za co tohle to bude? Jo, fakt se na to zvědav, celkem dost Titaniků, tohle to vypadá, když je tyky svět prostě, tak no, uvidíme, uvidíme a samozřejmě jejich ikonky, jak delfínky, tak pineapple kočičky. Tady máte ve větším jakoby nový petíky, který nás budou tenhle ten updatíček provázet, takže tady se můžete krásně prohlídnout. Tak, hezky si jedem. Proč jste si udělali Cloud Cat, která je vlastně úplně skoro stejná jako Fluffy kočička? Jako, vidíte tam rozdíl těch mráčků a nebo že je prostě hrozně jemňonka? Tak já poprvé přidají skoro stejnýho mazlíčka prostě. Nevím, no. Dobrý, jedeme dál, koukáme na další a tady máme to Free to Play Titanica a jeho ikonku. Přibydou nám další hugeové. Uvidíme, čeho budou součástí a tady už máte krásně zabalený to nový exkluzivní klasický vajíčko a tyhle ty peti, prostě kdo jste to hrál, prostě budy dičky, tak tady vám musí ukábnout srdíčka, taková krásná vzpomínka. Já vím, že vám přijdou, že jsou šíleně hnusný, ale prostě mají svoje kouzlo a vypadají fakt jako nádherně. Takže pejska tam budeme mít, dráčka a Titanic bude kočička. Pak tady máme tyhle ty kostičky, který asi budeme teda házet a
nevím, jak to bude třeba bodovaný, nebo vám to prostě náhodně padne, ale tři různý druhy jakoby kostek, obyčejná, zlatá a pak tady máme mega lucky. Nebo to třeba budeme nějak aktivovat, zvýší se nám šance, fakt se na to zvědavej, co s těmahle kostkama kluci vymýšlejí. Pak tady máme samozřejmě nějaký ikonky pro updatíček, pro dárečky a tak dále a dokonce upgradeovou ikonku pro tu házecí kostku. No a tohle je ikonka, která nás bude provázet tenhle ten týden tímhletím updatíčkem. No a na závěr ještě tady máme jedno huge, takže že bychom se možná dočkali novýho nějakého kola štěstí, jak jste zvyklí, zase kde budete moc utrácet tikety, anebo nějakou novou truhličku. Ale neviděl jsem líknutý žádný klíč, tak uvidíme, kde tyhle ty nový hugeové budou. Já jsem si nasadil lízátku, abych měl nějaký štěstí, protože jo, za celou dobu mi z tohletoho dina eventu nepadl mi ten dinosaur ve vajíčku. Minule jenom jeden ten pejsek a teďka bohužel nic celý týden, takže ani lízátko nepomohlo, ale vypadá dobře, se nechám. Snad mi přinese štěstí do klanovek. Jinak klan máme ještě volný místa, kdybyste se chtěli přihlásit, přijďte k nám na Discord, dejte si přihlášku a když vás shledáme, že jste dostatečně dobrý a lepší než já, tak vás samozřejmě vememe. Tak já se skočím podívat do poštovní schránky, protože jak vidíte, krásně nám tady opět svítí. Tak jdeme se na to podívat. Pamatuješ si mě? Jedna kometička, minule si něco posílal, myslím. Pepíček tady za frýčko botu. Nice. Kolik to stojí? 3,2? Boty jsou takhle drahý celkem, jo? OK, díky. Krištof, free do videíčka, díky moc, Krištofe. A Pepíček mi tady poslal hovínko. Snad mi přinese štěstí. Jdeme na pana Kouličku, který mi tady poslal Lucky Potion, ale já tam mám aktivovaný všechno a stejně to prostě nevychází. Romotr, jedna knížka. Poslal jsem aj 2 miliony gemů, díky moc, Chris Lucil, to je pro mě, ej, mňau, mňau, kočička. A jdeme dál za Huge, no, ty blázen, za 2 miliony. A už si to nechám, minule jsi to poslal, teď si to normálně nechám prostě, minule jsem ti to vrátil, zase to pošleš. Kámo, děkuju, je to poštovní schránka, tentokrát si to fakt už nechávám. Medvídka tady máme, a SVKčko, Slováci nám tady opět něco posílají. XPčkový charm na upgradeíčky, aby jsme rychleji z toho levelili. Tu mám jeden klíček, díky za klíčky prostě. Pak tady máme pajnatu. Strom prej. Jo, rychleji se vám vypěstují rostlinky. Strom prostě. Safari mačky, tady máme. Otevři, kámo, to nebudu otevírat, kámo, nebudu to otevírat, vrát jsem ti to, otevři si to fakt sám, já jsem na tohleto mega nešťastný človíček. Za frýčko, díky moc. A popelář se nám tady objevil s banánkama. Je hlavně ovoce, jím, je léto, prostě jeste ovoce, prostě. Popelář za frýčko, díky moc za tohle hype vajíčko. UV kočička. Mňau. Bláznivý Slovák is here, ano. Bláznivý Slovák nás tady, podívejte, jak nás tady zásobuje bláznivý Slovák, prostě. Tak díky moc za tyhle ty giftíky. Ti to laguje už to, veď, inventář, tak mi to posíláte, takovýhle odpad, já si to budu muset tam nějak jakoby dát, abyste mi nemohli posílat ty basic pety. Diamantníkový charm se samozřejmě vždycky hodí. Batmanovský, zavoláte si pana Batmana, zachrání vás, prostě. Batmobil. Jsem Aquaman kladivo. Můžu, prosím, do klanu mám 30 trap. Kámo, přijď k nám, udělej si tu přihlášku a jak jsem říkal, když tě shledají, tak prostě není problém. Další, chci do tvýho Brawl Star klanu. Hele, musíš být lepší než já v Bravku, prostě, aby ses dostal k nám do klanu. Ale myslím, že teď je to plný, jako, že se tam teďka nedostaneš, tam nějakých teďka jenom 30 míst, takže myslím, že teď to nejde. Co mám pro to udělat? Prostě čekat a až se tam uvolní místečko, tak tam proklouznout, no. To je úplně jakoby nejjednodušší způsob, jak se tam dostat. Danke za sklíky tojčíčk. Pan perníček tady je, stáneček tady je rainbow. Otevři. Kámo, já tohle to nedělám, fakt to nedělám. Ale že se to ty, tak si jeden otevřeme teda. Že si to ty, tak si to otevřeme. Od Sofinky tady něco máme, sakra, tohle je hrozně těžký. Přečtu na konci možná motorku od toho bláznivýho Slováka. díky moc za ty pety, díky moc, ty se tady rozjel, kámo. Uf, to je nový pan Popelář, koukám. Takže děkuju za všechny dárečky, co jsi mi tady poslal. Zbytek najdi, ano, hodní část klíče je vždycky horší, no. Diamantů, aby jsme líp sbírali diamanty.
zahraj si se psem. Nebudu si hrát se psem, bych hodil kočce, stejně bych tohle hodil jako by prostě kočce, ne psovi, prostě nemám rád psy. Tam pomeranč je tady schovaný a na kron si plíz huge. Ty si můžeš jednoduše vydělat za tyhle ty vajíčka, pak když je prodáš, tak pomalinku a jistě budeš šetřit. Hugeové šly hodně dolů, takže úplně na pohodičku. Já si tady claimnu jeden tenhle ten raid giftíček, protože teda chcete to tak vidět, jakou mám mega velkou smůlu, není problém, rád vám to ukážu. Tak, dáreček je otevřený, bych řekl. A můžeme... Obtevřem 4, ať trošku zamachrujem. Jeden mi poslal, 3 do toho hodím já. Já, prostě smůla, no. Lidi, prostě smůla. Fakt je jako u mě to jedině prodávat, jako. Když mi chcete poslat nějaký giftí, tak ho možná prodejte, ale ten vytěžený diamanty mi pošlete. Že otevírat je fakt nesmysl. Tak jo lidi, to by bylo všechno z tohoto videíčka, já budu rád, pokud mě nedobíráte, když tam hodíte odběr a my se uvidíme zase někdy příště. Mějte se krásně a mějte se krásně a držím vám palce, ať vám padne free to play Titanic po roce, yes!